V hloubi duše paní Harrisová nerada cestovala. Dávala přednost klidnému pohodlí domova před vyčerpávajícími cestami a romantikou dalekých toulek. Tentokrát však měla žena k odjezdu z rodného města velmi pádný důvod. Její jediný syn Michael se ženil a tak si to milující matka nemohla nechat ujít. Ačkoliv se svatebního obřadu zúčastnilo jen málo lidí, novomanželé i pozvaní hosté si oslavu užili. Paní Harrisová byla navíc velmi spokojená s nevěstou svého syna. Měla hezké jméno Melissa a Michaela měla ráda z celého srdce. Při pohledu na novomanžele paní Harrisová nemohla zadržet slzy radosti. A konečně si oddechla. Teď se nebála ani zemřít, protože s takovou manželkou bude její syn určitě šťastný. Po několika dnech pobytu u mladého páru se paní Harrisová vrátila domů do malého městečka ztraceného někde na severu státu Maine. Důvodem bylo, že žena nechtěla mladé manžele obtěžovat a navíc Michael se už musel vrátit do armády. Syn paní Harrisové hned po maturitě šel k námořnictvu a když vypršela smlouva, rozhodl se zůstat v námořnictvu nadále. Paní Harrisová byla v hloubi duše hrdá na svého syna, který všeho v životě dosáhl sám. Takže když teď dorazila domů, první, co udělala, bylo, že otřela od prachu jeho fotografii na nočním stolku. Na snímku byl usměvavý Michael v uniformě námořníka Tichomořské flotily. Přestože byla paní Harrisová po dlouhé cestě unavená, její sousedka Rebecca Jenkinsová zazvonila, jakmile uviděla, že se žena vrátila. Všichni sousedé ji měli za největší drbnu v okolí a paní Jenkinsová se vždy pyšnila tím, že jí žádná novinka neunikne. Tak co, Patricie, jsi s nevěstou spokojená? Zeptala se paní Jenkinsová. Paní Harrisová souhlasně přikývla a vyjádřila tak přízeň synově vyvolené. Rebecca Jenkinsová rozhořčeně našpulila rty a chvíli se zamyslela. Upřímně řečeno jí štvalo, že někdo jiný také může být šťastný, nejen ona. Rebeccin syn na rozdíl od Michaela nesloužil v armádě a hned po střední škole se dal na podnikání, které mu však nešlo. Nejen to, Steve už dokonce byl jednou ženatý a rozvedl se. Paní Jenkinsovou to velmi zasáhlo. Její imidž úspěšné ženy tato událost znatelně poškodila. Kdeže se s ní Michael seznámil? Zeptala se sousedka ve snaze najít slabé místo, na které by mohla zaútočit. Ach, to je docela zajímavý příběh. Michael a Melissa se seznámili na lodi, na které syn sloužil a jeho budoucí choť pracovala jako lodní lékařka, vřele vyprávěla paní Harrisová. No tak si vzal ze zoufalství a touhy po ženské. Když je chlap po celý rok někde v moři, každá mu připadá dost hezká. Opáčila Rebecca, která vždy záviděla ostatním jejich blahobyt. Paní Harrisová se však nerada hádala a měla mírnou povahu a tak nechala sousedčina urážlivá slova bez povšimnutí. Uplynulo několik let a Michaelova smlouva skončila. Vysloužilý námořník dostal poslední výplatu a s manželkou se rozhodli vrátit do rodného města. Největší radost z této zprávy měla samozřejmě paní Harrisová. Nebyla už zrovna mladá a údržba domu jí dělala čím dál větší potíže. Byl to starý patrový dům a bylo v něm dost místa, aby se do něj vešly dvě generace Harrisových. Ve svém rodném městě se Michael cítil jako ryba ve vodě a téměř okamžitě si našel práci na pile. A Melissa, přestože pocházela odinut, nastoupila jako lékařka v tamní nemocnici. Paní Harrisová se radovala z toho, že její snacha se ukázala být velmi dobrou hospodyní a každou volnou chvíli trávila zařizováním domova a vařením. Michael a Melissa byli spřízněné duše a už při prvním pohledu na ně bylo jasné, že jejich manželství se nikdy nerozpadne. Po celou dobu, kdy se šťastný pár zabydloval v novém rodinném hnízdě, Rebecca Jenkinsová trvala na návštěvě. Žena se nejspíš nemohla dočkat, až bude strkat nos tam, kam nemá a ocení sousedovu snachu podle vlastního měřítka. Paní Harrisová to dobře chápala a záměrně nezvala místní drbnu a všemožně se jí snažila zabránit, aby mladé rodině mluvila do života. Jednoho dne se však lstivá sousedka pod nějakou věrohodnou záminkou dostala do domu Michaela a jeho rodiny. Pamatovala si syna paní Harrisové jako teenagera a věděla, že je vysoký a pohledný. Ale vzhled Melissy
Rebecca Jenkinsovou doslova šokoval. Michaelova vyvolená byla velmi nehezká. Byla to vyloženě ošklivá dívka malého vzrůstu. Postavu měla docela obyčejnou a nevýraznou. Navíc měla na tváři velkou a ošklivou jizvu. Co by je mohlo spojovat? Michael je tak hezký a tahle buranka je ošklivá jako smrtka. Pomyslela si paní Jenkinsová, která se nemohla dočkat, až se ožhavou novinku podělí se svými četnými přítelkyněmi. Když jednou potkala Patricii Harrisovou v supermarketu, neodolala pokušení a řekla: proč je Michaelova snoubenka tak ošklivá? Vypadá příšerně. Ani tvář, ani postavu nemá dobrou, to si nemohl najít někoho lepšího? Paní Harrisová se Rebece vyčítavě podívala do očí a odpověděla: vidíš jen to, co je venku. Podstata je uvnitř. Víš, někteří lidé, kteří nejsou hezcí na první pohled, ale jejich duše je čistá a září vnitřním světlem. Taková je Melissa. Sousedka na to jen zakývala hlavou a zatvářila se chytře. Ani skutečnost, že Melissa vyléčila paní Jenkinsovou ze zánětu průdušek, který dělal velké potíže zvláště za vlhkého počasí, nepomohla k tomu, aby žena změnila na dívku svůj názor. Melissa měla pověst schopné lékařky a za léta služby u námořnictva získala dobrou lékařskou praxi. Ale místo vděčnosti paní Jenkinsová každému, koho potkala, opakovala, že Melissa je čarodějnice, která začarovala Patricii Harrisové jejího syna. Jak jinak si vysvětlit, že tu hroznou škaredu mají rádi a vzlíží k ní? Rebecca trvala na svém a snažila se všechny přesvědčit, že má pravdu. Postupem času se však vztahy v rodině Harrisových každým dnem upevňovaly. Ve volném čase mladý pár opravoval dům a snažil se dát do pořádku schátralé zdi a střechu. Jednoho dne nedaleko nemocnice, kde Melissa pracovala, vypukl požár. Začalo hořet v domě Whiteů, staršího páru, který bydlel naproti. Požár začal v kuchyni a okamžitě zachvátil celý dům. Melissa byla mezi prvními, kdo přiběhl k hořící budově. Uviděla majitele domů, kteří se včas zachránili a unikli požáru. Jen stáli, pozorovali, jak jejich dům hoří a utírají si slzy. Odmítli Melissinu nabídku na ošetření popálenin a řekli, že v domě zůstala jejich vnučka Catherine. Melissa ani chvíli neváhala. Namočila kus látky v kbelíku s vodou, který si přinesla, a pak se vrhla do domu pohlceného ohněm. Přestože byla Melissa uvnitř jen 5 minut, svědci tragédie si mysleli, že to nemůže přežít. Když už se zdálo, že není naděje na záchranu, vynesla dívka malou holčičku z hořícího domu. Holčička se celá chvěla strachem a pevně svírala svoji zachránkyni. Mnozí ze svědků celé události začali hlasitě tleskat a nemohli se ubránit slzám. O tomto případu a Melissíně odvaze vyšel o pár dní později v novinách článek a její velká fotografie zdobila celou stránku. No to je určitě ta čarodějnice. Ani ohně se nebojí. Paní Jenkinsovou rozčilovala pozornost, již se Melisse dostávalo. Skromná dívka však nestála o slávu a pokud z něčeho měla opravdu radost, tak to byla záchrana malé Catherine. Když se holčička po požáru vzpamatovala, rozhodla se jí Melissa navštívit a zeptat se, jak se má, jak se cítí. Prarodiče Catherine měli svůj dům pojištěný a po požáru si mohli dovolit nové bydlení. Na stará kolena se zabydlovali na novém místě. Když malá Catherine spatřila svou zachránkyni u dveří, radostí se jí vrhla do náruče. Tak vidíš, nakonec to dobře dopadlo. Nezůstala ti na tváři ani jizvička. Vím, jak se z toho bála. Melissa pohladila holčičku po hlavě. Později, když všichni seděli u šálku čaje s buchtami, Melissa vyprávěla, jak se v dětství málem stala obětí požáru. Ta událost ji na celý život zanechala ošklivou jizvu na tváři. Tenkrát Melissa s rodinou bydlela v Kalifornii, kde každé léto řádily lesní požáry. Bylo velké sucho a do boje s požárem se zapojili i dobrovolníci a armáda spásy. Dům Melissy, kde žila se svou matkou a mladšími sestrami, se ocitl v dosahu ničivého požáru. Když už se zdálo, že není úniku, dorazila jednotka námořní pěchoty a pomohla lidem zachránit se. Melissa nikdy nezapomněla na jednoho vojáka, který riskoval vlastní život, aby jí pomohl z hořícího domu. Bohužel vdechl velké množství kouře a zemřel na otravu oxidem uhličitým. Na rozloučenou předal umírající voják Melisse malý přívěsek na řetízku a požádali, aby si ho nechala na památku. Okolí hořelo, takže nebyl čas na povídání, a Melissa a její rodina byli evakuováni z toho největšího pekla.
Poté se proslýchalo, že tělo zahynulého vojáka se nikdy nenašlo. Vzal ho oheň a zanechal v Melisíně paměti nezapomenutelnou stopu. Od té doby uplynulo mnoho let, ale každý den dívka v duchu děkovala svému zachránci, který obětoval vlastní život, aby ona mohla žít dál. Melisa dokončila vyprávění, ukázala přívěsek a rozplakala se. Ale v tu chvíli White zbledl, opřel se o zeď a chytil se za srdce. Melisa se okamžitě vzpamatovala a už mu chtěla poskytnout lékařskou pomoc, ale muž se uklidnil a ujistil dívku, že už je mu lépe. A pak se vysvětlilo, co ho tak šokovalo. Přívěsek, který ukázala Melisa, pan White dal kdysi svému synovi Chrisovi, než mladík vstoupil do námořní pěchoty. Melisa se neubránila slzám, když zjistila, že mu o generaci později oplatila jeho dobrý skutek. Holčička zachráněná z ohně byla dcerou Chrisovy sestry, která byla o prázdninách na návštěvě prarodičů. Toho večera zůstali Melisa, malá Catherine a manželé Whiteovi dlouho vzhůru. Když si prohlíželi staré fotografie jejich syna, který opustil tento svět jako hrdina, hlavou se Melise hodila myšlenka, že všechno je vůle Boží a že nic v životě se neděje jen tak bezdůvodně.